Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa a rozhodl jsem se vám ještě ukázat jednu knížku, která se jmenuje Amerikána, kterou napsala nigerijská spisovatelka Chimamanda Ngozi Adichiová. Já ještě tady mám jednu knížku a tu jsem vám ukazoval minule, v minulém videu. Já jsem četl také knížku Purpurový ibišek. Takže Purpurový ibišek jsem četl jako první. Krátké povídání jsem už natočil, kdo bude mít zájem, může se na video podívat. A potom jsem si řekl, že bych mohl zkusit ještě tu Amerikánu, poněvadž Purpurový ibišek mě zaujal a hodnotil jsem knihu na 100%. Amerikána je už starší knížka, samozřejmě ona vyšla v roce 2017. Vím, že o knize se hodně mluvilo, diskutovalo se o této knížce. Kdo nečetl Amerikánu, možná jako by nebyl, nevím. Já jsem zaznamenal tuto knížku, i v minulosti jsem ji držel v ruce, ale nikdy jsem se neodhodlal, abych se do knížky začetl. Ale po tom Purpurovém ibišku jsem si řekl, že tedy knihu vyzkouším. A já knihu hodnotím celkově pozitivně. Já bych to viděl na 90%. Já jsem byl nerozhodný. Já jsem uvažoval buď tam 80 nebo 90. Ale nakonec jsem dal 90%. Takže tady se píše, že je to silný příběh o lásce, rasových otázkách a identitě. Hlavními postavami jsou muž Obinze a žena Ifemelu a oni žijí v Nigerii a zamilují se do sebe. Ale potom se jejich cesty rozejdou, Ifemelu odjíždí do Ameriky studovat a tam vidíme vlastně, jak to měla těžké v té Americe, protože byla černoška. Ona začne psat také blog, který má úspěch, tam píše o rasových otázkách, ten blog má úspěšnost, lidé reagují na jejich příspěvky. Ona ten blog pojmenovala Průvodce neamerického černocha po Americe a vidíme ten její život. Měla to těžké, mně jí bylo líto, měla problém najít práci, byla zoufalá a v tom zoufalství, když je člověk zoufalý, dopustí se nebo může se dopustit různých věcí a ona se dopustila určité věci, ale člověk neví, jak by jednal, kdyby byl v její situaci. Takže to bylo takové hrozné, ale potom bych řekl, že dělá i také hlouposti, ta Ifemelu, řekl bych, protože někdy, když se má člověk dobře, když už se u někoho uchytí, tak si toho neváží, takže některé okamžiky byly pro mě překvapivé a trošku jsem tu Ifemelu nechápal. No a ten Obinze zase odjíždí do Londýna, ale tam je jako imigrant, takže my vidíme život imigrantů v Londýně, takže tento také neměl jednoduché. A potom ten Obinze se vrátí do Nigérie, a potom se také do té Nigérie vrátí Ifemelu. A jestli se znovu setkají, jestli znovu vypukne láska u nich, jestli se znovu dají dohromady a jak to celé skončí, se dočtete v tomto románu. Tento román a ten závěr je opravdu taky na zamyšlení, protože z jedné stránky jsem byl rád asi, jak to skončilo, ale z druhé stránky jsem taky jsem měl nějaké otazníky. Takže ono, jak se to vezme, z jakého úhlu pohledu se to vezme, jak se na to díváme. Musím říct, že ta knížka je bychla. Ona má 550 stran. Já jsem to četl poměrně dlouho, tuhle knížku. Autorka se hodně rozepsala. Řeší tam hodně, samozřejmě, rasové otázky, jde do hloubky, bere to z různých úhlů. Takže o tuto problematiku se autorka zajímala, to je vidět, má v tom přehled. Máme tam také zmínku o americkém prezidentu Baracku Obamovi. Ale myslím si, že kdyby autorka něco seškrtala, kdyby některé postavy vypustila z té knížky,
protože my tam čteme hodně i o těch kamarádech, různých jejich pracovnících v práci, jak ze strany toho, z té Ifemelu, tak z toho Obinzeho. Takže tam vystupuje hodně postav, tak já myslím, že by to knize prospělo. Tím pádem, když tam bylo tolik postav, tak se to natáhlo a je z toho bychle na 550 stran. Ještě co bych řekl, že ta Ifemelu se také setkává s její tetou, která se také přestěhovala z Nigérie do té Ameriky. Bylo pro mě překvapující, že autorka taky řeší, nebo hodně se píše o vlasech, takže o úpravě vlasů, jak se třeba vlasy spletají do copánku a podobně. Takže tyto části mě úplně neoslovily. Řekl bych, že to spíše budou části pro ženy. Pro mě to úplně nebylo, ale nějaké části se také objevují, když jsem samozřejmě pochopil, proč to tam autorka vložila. Zmiňuje se tam autorka také o seriálech Kořeny, které jsem v minulosti sledoval, a jmenuje tam to hlavního představitele Kunta Kinte. Já si na ten seriál vzpomínám. Ten seriál se vysílal na počátku 90. let na České televizi a sledoval jsem ho u babičky. Převážně u babičky a hodně se mi líbil. Možná, že potom v minulosti se opakoval, nevím, je to možné, ale já už jsem ho potom nesledoval. Takže je to opravdu těžké, když sledujeme ty rasové otázky, všechno, jak to bylo v té Americe, jak to stále je, pořád je to stále aktuální téma. Já jsem třeba viděl i v minulosti seriál Sever proti jihu, který se mi taky líbil, hlavní postavu tam stvárnil Patrick Swayze. Možná bych se na ten seriál podíval ještě jednou znovu, pokud by ho televize opakovala. Ale říkám, nebyla to špatná knížka, pokud by autorka něco vypustila, podle mě by to prospělo tomu románu, ale myslím si, že hodnotím to tedy na 90%. V závěru knihy se nachází také poděkování a poznámka překladatele a já ještě plánuju do budoucna knížku Půl žlutého slunce, takže to bude třetí knížka a jsem tedy na tu knížku zvědavý. Pokud ještě někdo nečetl z vás knížky od autorky Chimamandy Ngozi Adichiové, to je tak na vylámaní zubu tohle jméno. Pokud ještě nikdo z vás nic nečetl a chtěl by vyzkoušet, a kdyby mu měl doporučit z těchto dvou knížek, doporučoval bych mu spíše Purpurový ibišek, který vyšel v roce 2020. Ale samozřejmě ta Amerikána není taky špatná, ale nevím, kdo nemá úplně takové pomalé, zdlouhavé příběhy, rozvláčné s mnoha postavami, jako je ta Amerikána, tak nevím, jestli to bude úplně nadšený. Z druhé stránky, koho zajímají rasové otázky a všechno s tím spojené, taky člověk musí se nad tím zamyslet, popřemýšlet, tak tato kniha ho třeba zase může oslovit. Takže určitě mi můžete napsat, diváci, jestli jste četli Amerikánu nebo ne, pokud ano, jak se vám líbila, co na ní říkáte, případně jestli plánujete číst. Takže to asi bylo všechno ve stručnosti, víc vám nebudu prozazovat, pro ty, kteří by se rozhodli číst, a zase někdy v budoucnu u dalšího videa. Ahoj!